Přírodní prostředí Severní Ameriky je velmi rozmanité. Od liduprázdné arktické tundry přes nekonečné prérie a štíty Cordillera až po tropické lesy v karibské oblasti. Pobřeží zejména na severu je velmi členité. Nejstarší část světadílu tvoří kanadský štít, ke kterému přiléhají vrásná pohoří. Na východě jsou to Apalačské hory a na západě soustava Cordiller. Tektonickou aktivitu soustavy provází zemětřesná a místní vulkanická činnost. Severní část světadílu byla ve čtvrtohorách přetvořena zaledněním. Pozůstatkem je převážně měkce modelovaný reliéf s množstvím jezer a zálivů. Základní osu říční sítě tvoří Mississippi s významnými přítoky Missouri či Ohio. Nejvlivnějším státem v oblasti jsou Spojené státy. Tento nový svět dokázal za 200 let hospodářsky předehnat Evropu a svým obrovským ekonomickým potenciálem i vojenskou silou ovlivňuje dění prakticky ve všech oblastech světa. Hospodářství Kanady a USA patří k nejrozvinutějším na světě. S tím kontrastují chudé státy ve Střední Americe. Největší část obyvatel žije v USA, kde je jedna z největších světových megapolí sahající od Washingtonu až po Boston. Jižní Amerika se převážně rozkládá na jižní polokouli. Se zbytkem amerického kontinentu ji spojuje pouze úzká panamská šíje. Celou oblast prostupuje majestátní pásmo Cordiller. Povodí Amazonky, nejvodnatější a nejdelší řeky světa, je díky rozsáhlým pralesům označováno za zelené plíce planety. Pro všechny jihoamerické země jsou typické příkré sociální rozdíly, a to zejména ve velkých městech. Ekonomicky nejvyspělejší země postavily své bohatství na získávání nerostných surovin, vyvážených především do USA. Ostatní státy jsou zařazeny mezi rozvojové země. Kulturně historicky se jedná o poměrně jednotnou oblast, kde sjednocujícím prvkem je španělský jazyk a katolické náboženství.